Královéhradecká hokejová mládež má za sebou desítky let úspěšného fungování, během kterého zaznamenala spoustu týmových i individuálních úspěchů. Na kluzišti pod Bílou věží vyrostla řada hokejistů republikového, evropského i světového formátu. A to včetně hráčů, kteří pravidelně nastupovali nebo nastupují v kanadsko-americké NHL. Na výchovu mladých hokejistů se v klubu zaměřují od těch nejmenších kategorií. A zájem o hokeji stále trvá. Určitě zájem je a velice si toho vážíme. Máme tady v podstatě 11 kategorií úplně od těch nejmenších až po ty nejstarší, což jsou junioři. Máme kurz ledního hokeje, kde v tuhle chvíli máme asi 60 dětí a z těch vybíráme vlastně do prvních tříd ty nejmenší, takže vlastně pro příští rok to jsou dětičky ročníků 2018 a 2017. S kamerou jsme se podívali na trénink těch nejmenších hokejových talentů, kteří se s neuvěřitelnou dravostí a nadšením zapojovali do akcí na ledě. Mě zajímá, jestli tě baví hokej a jak ses k hokeji vlastně dostal? Kdo tě k němu přivedl? Můj taťka a baví mě strašně moc. A dávám goly. Tyhle ty nejmenší děti, ten kurz ledního hokeje, tak vlastně tam si ty děti hrajou, učej se na těch brusličkách ťapat, protože v podstatě ty pětiletý, čtyřletý děti ještě sami od sobě ani neumějí pořádně chodit, běhat, natož na těch bruslích. Takže je to o té hře, o té radosti a o tom, že sem chodí rádi. Takže my jsme šťastní z toho, když ty děti jsou na tom ledě a smějou se a baví je to. Potom v těch vyšších kategoriích přeci jenom začíná trošku drill, je to propojený i tréninkama v tělocvičně, chodí plavat a k tomu vlastně to gro, což jsou tréninky na ledě. V novodobé historii dosáhl klub na největší úspěchy, zejména pod hlavičkou Královských lvů a následně Mountfieldu Hradec Králové. Od ročníku 2013 až 2014 získali junioři a dorostenci celkem 6 cenných republikových kovů. Důležitým zlomem je pak 27. srpen 2015, kdy výkonný výbor Českého svazu ledního hokeje potvrdil přijetí hokejového klubu Mountfield Hradec Králové mezi Akademie českého hokeje. K získání statusu je zapotřebí splnit sérii přísných kritérií. Všechny akademické kategorie nastupují v nejvyšší soutěži. Tak akademie nám označuje v podstatě tři kategorie. Je to kategorie U20, nebo chcete-li junioři, pak je to kategorie U17, což je dorost, a od letošní sezóny nám sem spadá i kategorie U15, což je v podstatě 9. třída. V těchto kategoriích je trénování už velmi náročné a dostanou se sem jen ti nejlepší. Ta časová dotace těch tréninků je poměrně velká. Jo? Dá se říct, že vlastně kromě hokeje a školy, ty kluci opravdu nemají na nic jiného moc čas. Trénuje se v podstatě od pondělí do čtvrtka, někdy do pátka, záleží, jak zrovna jsou hrací dny. Vždycky dbáme na to, aby kluci jeden den v týdnu měli volno. Hokejový klub získal díky zařazení do akademie řadu benefitů, a to nejen ve financování, ale především v metodické výpomoci, v organizování mezinárodních turnajů a v mnoha dalších věcech. Soubor všech těchto aspektů tak znamená, že ve východočeské metropoli je otevřená cesta k výchově kvalitních hokejistů nejen evropského formátu.